Tady si dej. Polož si to. Jasně. Tak trefit bránku, že jo? Možná tak bránka odpědovat. To jo. Tak do řady, pojďme. Matěj, běž tam. No běž, prosím. Aspoň to mamka bude vidět, jak zlobíš. Já to vidím mamce, no. To natáčám pro mamku. Tak se rychle zařaď, nebo to ukážu mamce. Modrý. Ale já ti takovou plestí. Tak, Bohumila, nech toho. Tak. Hrají, modrý a oranžový, taky se posadí. Taky tam doma ne. Nevyšlo, já jsem